Vítám vás v naší nově zrekonstruované koupelně. Původně tu byla nevzhledná umakartová paneláková koupelna, kterou jsme se rozhodli si nechat zrekonstruovat. Šli jsme do firmy a jednali jsme s panem Beňou, kterému jsme vlastně předložili naše návrhy, určitou představu a přání, o kterých jsme tam společně diskutovali. Pan Beňa nám poradil i různá vylepšení, či navrhl jiné alternativy a možnosti. Vše jsme sjednali a tady vidíte výsledek, pěknou, zrekonstruovanou, moderní a funkční koupelnu. Je to velmi pěkná koupelna, mnohem lepší opravdu než ta paneláková. Je radost se tady koupat a sprchovat. V zkušenostech s první rekonstrukcí od firmy Panela Reko jsme se rozhodli je opět oslovit a zadat jim výrobu kuchyňské linky vyráběné na míru. Je velmi pěkná a funkční a jsme s ní velmi spokojeni.